Ukončete prosím nástup, protože se zavřeme. Příští sekce. Thank you.
ukončete prosím tu kanálku, kde jste zavřeli. Cenice, ženské. No self-paying machine for cash. Who's getting stopped? Someone's getting dragged out the bus. Why are we in the 1980s? Someone's holding the door open. Yeah.
nebo se dá ty metrem a je to potom složitý vytahování. Tady to je jedno, bývalý myčky, tam byly myslím myčky. Ukončete prosím vstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice náměstí Míru. Where's that?